Na co myslíš? Na to, že jsem teďka fakt šťastný. Hlavně po těch všech sračkách, kterýma jsem si prošel. A to jenom díky tobě, Lucko. Děkuju. Je mi s tebou taky dobře. A moc. Zrovna v tu nejlepší chvíli. Kdo volá? Tata. Halo? Jo, jsem s Davidem. Nechlastáme, prosím tě. Já řídím. Jo, pak zavolám. OK. Tak jo, čau. Kde jsme to skončili? Tak s Davidem, jo? Ty jsi zapomněl, že se jmenuju Lucka a že jsem holka? Ale Lucko, teď víš, jaký je? Ty se prostě pořád bojíš říct, že spolu chodíme. Taky mě to mrzí. Ale víš, že by nedal, že... Chodíš s dcerou vaší služky. Jsem pro tebe něco míň? Tak si najdi někoho z těch vašich poměrů. No tak, Lucko. Žádný no tak. Pojď radši jdeme, nebo... Aby si tvůj táta nemyslel, že se taháš nějakou chápu. Luci! Nech mě, jedem! To jako vážně? Vážně budeš taková? Já jsem normální. Taková, jakou si zasloužíš, abych byla. Lucko, mě to taky štve. Ale víš, jaký můj táta je? No, je to kreten. Lucko! Co, vždyť mám pravdu, vždyť jste z ní celá rodina totálně posraný. Jo, to je pravda. Ale pořád je to můj táta, takže takhle o něm nemluv. Dobře, promiň. A víš co? V jednom máš pravdu. Čem? Už se nemůžeme schovávat. Ještě dneska za táto pojedeme a řekneme mu, že jsme spolu. Fakt? Jo, jedeme za ním. Honzo, pozor! Lucko, jsi v pořádku? Lucko, kde jsi? Sakra! Lucko! Pomozte nám! Lucko, ne! Lucko! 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 A tak zpívám, co na srdci mi leží. A tak zpívám, co na srdci mě tíží. Nic, nic, nic. Tyjo, Lucko, tady je to krásné. A to teda, docela se to tady změnilo. Zlato, děje se něco? Jsi vzhůru nějak brzo. Hned přijdu. Ale, takhle brzo zbuzený, to je snad tvůj rekord stávat před obědem. Nech si toho, brácha. Co se tady děje? Prosím tě, Etel včera vyhořel jejich byt, tak jim táta nabídl provizorně zahradní domek. Ježiši, a jsou v pořádku? Jo, jsme. Ahoj, Lucko. Ahoj. No, koukám, že si máte co říct.
Dej mi, Luci, já to odnesu. Děkuju. Rád tě vidím. To je hezký slyšet po dvou letech, co jsi mi jen tak zmizel ze života. Ty víš, že jsem... Že ses na nás vysral. Takhle to nebylo. Po té naší nehodě jsem to měl prostě těžký. Honzo, všichni to máme v životě těžký a neutíkáme hned od problému. Ale to už je jedno. Jsou to 2 roky a ty už nevrátíš. A hlavně jsem dcera vaši služebný. A my můžeme být rádi, že tu můžeme chvíli bydlet. Takže dáte si kávu a snídani, pane? Já bych si dala to kafe. Ale ty neposíláš prostitutky hned po akci domů? Co jsi to řekla? Jestli si tu kávu dáte s cukrem nebo bez? Bez. Ahoj, Honzi! Ahoj, Maruško! Ty už jsi zpátky! Jo, přijel jsem před týdnem. Tak ráda tě vidím. Chyběl jsi mi. Ty, vy... Mě taky. Ahoj, Honzi. Ahoj, Etelo. Ahoj. Děkuji ti moc, že nás tady chvíli necháš bydlet. A to mě neděkuj, to poděkuj tátovi. To je jeho práce. Co se vlastně stalo, Etelo? Já nevím, asi rychlomarná konvice, nebo já nevím. Já bych si dala to kafe. Která z vás mi ho udělá, nebo tady budete jen sedět a vykládat si? Ladu. No co, myslím, že pracovní doba jim začala už před hodinou. Já ho udělám. Prosím do mého pokoje. Jdu se vysprchovat, měl bys taky. Bůh ví, s jakou chátrou se tady objímal. Co jsi to řekla? Nic, že dneska bude hezky. Pěknou frérku jsi našel. To už je táta konečně spokojený, co? Mě tut užára, čaje. Můžeš už zavřít tu držku? Kdo to tvoje kvákání, kdo to má pořád poslouchat? Jestli chceš být jako Honza, tak to se máš ještě hodně co učit, kamaráde. Dík, tati. Můžeš být na toho kluka aspoň jednou milej? Hele, je to můj syn. Já si s ním budu... Mluvit, jak budu chtít. Pavle, a nemáš náhodou být už v restauraci obsluhovat lidi? Promiň, tati, už jdu. To seš celá ty. Chlást a chlást. A co jinýho s tebou? Podepsala jsi ty papíry k rozvodu? Co myslíš? Tak je podepiš. Už se konečně rozhodni. Dostaneš nějaký prachy, dobrý prachy, aby si se mohla uchlastat k smrti. Já si myslím, že za 4 roky s tebou si sem zasloužím něco víc, nemyslíš? Za ty 4 roky si zasloužíš ty špíno jednu jedinou korunu. Klidně se uchlastej. Víš co, ale já radši jdu. Za kým? Zase za nějakou další courou? Když teď od jedný coury odcházím, proč bys jsem šel za další? Ježíši Neli, co je? Takový pasta, to už prostě dál nemůžu. Jo, zničím normálně. Ty už si dej hlavně s tímhle pohov. Ale když já už nemůžu, prostě chápeš. Koukám, že se tady nic nezměnilo. No, konečně ses přišel podívat. Nerad navštěvuju tohleto místo. Od té doby, co máma umřela, byla to její restaurace. Její království. To jo. Jak se máš, brácha, ještě jsme si neměli čas ani pokecat. Jo. Už je líp, ale potřeboval jsem vypadnout. Změnit prostředí a hlavně víš, jaký jsem měl stavit. Ta nehoda, kariéra. A bylo to dobrý aspoň v tom Irsku? Na rovinu? Ne. Chyběl mi domov. Chyběl jsi mi ty. Ty jsi mi taky chyběl, brácho. Otcem. Nezaspíváme si? Ty bys chtěl? To máš jasný, ne? Fungujou mikrofony? Jasně. Jdeme na to. Já
Už nechci nic, hlavně prosím tě, buď se mnou. Přeju si, abys byla tou jedinou. Dám ti všechno, o čem sníš, všechno, o čem sníš. Ali keravo tu draklio mo tu asom a mano tromi paro same ujare sho hape zame namukas ame namukas a tak ti spivam te quiero začalo to jedno leto jedna mysl jedno tělo. Celou noc chci být s tebou, jedině s tebou. Hej! Zákon neznáne, aj si bach zaramenduj. Amen, sam je kilo show a bez nám ukaz. My si propováme životem a nechybí nám nic. Kdykoliv tě vidím, tak mám chuť tě políbit. Nepotřebuju nic, začí mi, že si tu ty buď jen se mnou. Tvoje tělo jede rom pom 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 pom. Jsem rád, že tě mám tak blízko, rom pom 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 pom, co k tobě cítím, dobře víš. A tak ti zpívám te quiero, začalo to jedno léto, jedna mysl, jedno tělo, každej den celou noc chci být s tebou, jedině s tebou. Nevím, jestli to víš, ale ty jsi můj život. Kotě nepřejou nám to, ale je to jedno. Dobrý i to zlý, chci to s tebou zažít. Všechno jenom s tebou. Všechno je tak nádherný. Kdo nás nezná, tak neví. Čas leco změní, ale ne nás dva, lásko. A tak ti zpívám te quiero. Začalo to jedno léto. Jedna mysl, jedno tělo. Každý den celou noc chci být s tebou, jedině s tebou. A tak ti zpívám te quiero. A tak ti zpívám te quiero. Jedna mysl, jedno tělo. Každý den celou noc chci být s tebou, jedině s tebou. Roma Boy. Krásný. Skvěle vám to spolu ladí. Děkujeme, Luci. Co, ty tady? Jsem tvá nová kolegyně. Prosím? Potřebuju mamce pomoc rychlejc vydělat na novej byt a váš táta mi dovolil, že to můžu pracovat, tak ukážeš mi, co mám dělat? Jo, běž tamhle a tady máš mikrofon. Mikrofon? No musíte mi točit s Honzou zaspívat. Prosím? No slyšíte dobře. Miloval jsem, jak jste si vždycky zpívali písničku dokola. Pájo, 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 zpomal trošku. Tak to fakt ne, teď ani Lucka by si to nechtěla zaspívat. Chtěla bych. Fakt? Pájo, pus podklad. Mala mě učili, abych se nechala vést vírou. Ale já nechci žít ve světě, kde se neznáme. V životě bych si nemohl představit, že bych byl s jinou. Ale na výběr nemáme, už nejsme ty a já. Dokola, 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 myslím jenom na to, když se mi vrátíš. Necítím nic jinýho, než že mi chybíš, já vím. Není to snadný. Dokola, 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 myslím jenom na to, když se mi vrátíš. Necítím nic jinýho, než že mi chybíš, já vím. Není to snadný. A tak neodcházej, buď se mnou. Chci se na tebe dívat a být jenom s tebou. Tak neodcházej, buď se mnou. Chci se na tebe dívat, dívat, dívat. Jsem smířený s tím, že si jednou najdeš jinýho. Nikdy neříkej, nikdy, my budoucnost neznáme.
Dokola, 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 myslím jenom na to, když se mi vrátíš. Necítím nic jinýho, než že mi chybíš, já vím, není to snadný. Dokola, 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 myslím jenom na to, když se mi vrátíš. Necítím nic jinýho, než že mi chybíš, já vím, není to snadný. Pamatuju na to léto, byl jsi jenom můj a já jen tvá. Mi corazón. Ay, si que a mí me no das, chucar la vez que penas, que me hace llevar palé. Dokola, myslím jenom na to, když se mi vrátíš. Necítím nic jinýho, než že mi chybíš, já vím, není to snadný. A tak neodcházej, buď se mnou, chci se na tebe dívat a být jenom s tebou. Tak neodcházej, buď se mnou, chci se na tebe dívat. Yeah, yeah. Od mala mě učili, abych se nechala vést vírou, ale já nechci žít ve světě, kde se neznáme. Miri kami ben peske mu kandro tiro yilo. Miki klar peza men peha pala di kaha. Sluší ti to. Děkuji. Bože, proč je tak nádherná? Konkurenci nemá je slá, chtěl jsem jí vzít do kouzega. Jo, dík. Nelly. Aspoň ty mě nemoralizuj, jo? Nemoralizuju, ale není to už moc. Tak ty jsi s ním taky žila, tak víš, jaký je. Ale to mi bylo 20, to už je x let zpátky. Ale nepovídej, to vidím, ne, ho miluješ. A ještě pro něj děláš takovou koninu, že mu sloužíš celý život? To beru jako práci. Jo tak, ale prosím tě, já nejsem ani blbá, ani slepá. To vidím. Aspoň, že s ním nemáš děti. To je naštěstí výhra pro mě. Proč mu nepodepíšeš ty rozvodový papíry, ale jak tě ničí ten chlap? Protože mu to neudělám tak jednoduchý. Podívej se, co ze mě udělal. Jsem ho milovala, obětovala jsem mu svoje nejlepší léta v životě, obětovala jsem pro něj kariéru. A on se otočí za každou dírou, která kolem něj projde. Přece jsem místo mě nepošlu nějakou naivku, jako. Ať trpí, jako jsem trpěla já. Přestaň. Není nech být. Vykresla hladinka, tak padne do chomatu. Ty seš tak ubohej. Jen co si na mě rychlá, tak mám v sobě minimálně 1 promile. Tak ještě, že nemáš 2 promile. Já odcházím. Až se běž někam ožrat, kráv jedna. Nemohl bys si na tu holku být trošku hodnější. Koukej se, jak se vedle tebe ničí. Etelko, neponaučuj mě, prosím. A jaký je bydlení? Je to OK? Jo, dobrý. Děkuju moc. Nemáš zač. Jsem rád, že jsi tady. Ach to. Když myslíš, tak běž něco dělat, běž třeba uklízet. Hele, Brouku, co je zač ta Lucka? Proč se ptáš? Jen tak? Kamarádka. Jo. Yeah. Aby se spolu chodili, co? No, jak se to vezme? Já jenže nechci, aby mi ti nějaká coura z horní dolní přebyla. Tak to už ale přeháníš, ne? Já jsem vás viděla dneska v restauraci, když jste si zpívali, se před tebou nakrucovala a mimochodem ta holka vůbec neumí zpívat. Ladu. Ladu, ale vždyť víš, že tě miluju. Co pak to nevidíš, necítíš? Víš, že na tebe žárlim a to neskutečně. Ale není proč. Tak teď ti dám důvod, aby už ses na ní ani nepodíval. Nech toho, bude večeře.
No, tak nám to trošku vystydne. Tak vás tady všechny vítám, takový speciální večeře, kvůli tomu, aby tady Etelka se s náma cítila dobře. Aby se postavila co nejdřív zase na vlastní nohy. Děkuju celý vaší rodině za pomoc, za všechno, co jste pro nás udělali. Děkuju moc a moc si to vážíme. No je za co, když si teďka máte o hodně líp než předtím. No a co, mám pravdu? Můžeš být načančená a navoněná, ale stejně ti frajerko trčí sláma z bot, to já poznám. No holky, mě nenech být, to je mládí. Tady máš to stáří, tady tu starou megeru. Vy máte nějakou oslavu a nikdo mi nic neřekne? Ale řeklo, kdyby jsi to jak nechlastala, ale měla tak vypitej mozek, tak si to budeš pamatovat. To je krásný, když je celá rodina pohromadě, takový lásky tady je najednou. Hlavně dávný, co? Co, Etelko, už tě vojel? Kde? Na kuchyňský lince? Nebo snad na pijáně? A nebo v naší manželský posteli? No Nelo, co to meleš? Tady se bavíš s postiženým člověkem, ještě k tomu vypitým, co po ní chceš. No tak, brouku. Jen si dej. Aspoň dřív odpadne, že bude klid. Teď už si můžu jít v klidu lehnout. Alkoholik. Co po ní chcete? Murojilo rozšarel, kada de vlatu matel, leva stenca si kável. Čukar sa v tromu rozšarel. Sorry, že jdu pozdě. Zaspal jsem, vybil jsem mi mobil a nezbudil mě. To je v pohodě. Jseš v pohodě? Kdyby si toto dalo aspoň říct. Co se děje? Hele, děje se toho hodně, ale Pájo, já by ti toho chtěl říct strašně moc, ale vážně bych se bál, že ty bys mě za to odsoudil. Počkej, co se děje? Co je to tady? Počkejte holky, teď něco řešíme. To počká, ne tady před holkama. Fakt? Mhm. Ty nedáš svoji holce pusu? Tak jo. A co vy dva? Proč to nedáte dohromady? Stejně tady Natka po tobě chcípá, Pájo. Nebuď trapná. Nebo seš snad teplej? Ha, ha, ha. A pojďte, nebo přijdeme pozdě na hodinu. Je teplo, co? No je. No, tak se pojď přidat. To je blbý. Nebude mít tvůj táta keci? Nebude. Pojď. Tak jo. Dobrá voda, ne? Trošku studená. Honzo! Pozor, žralo! Se koupete, jo? Jo, taky. No, ráda bych, ale zapomněla jsem si nahoře opalovací krém a nechce se mi pro něj. Já ti pro něj dojdu, já si stejně musím jít pro mobil. Jsi zlatý, lásko. Se ti tady líbí, co? Jídlo zadarmo, možnost vykoupat se třikrát denně. Prosím. Myslím, že jsi mě slyšela moc dobře. Ty špíno. Myslím, že by ses měla uklidnit, frajerko. V klidu budu, až si přestaneš nabalovat mýho frajera. Prosím. Takový holky, jako seš ty, moc dobře znám. Chcou si nabalit nějakýho bohatýho frajerka, nechat se zbouchnout, ty. Ty cigánská špíno. Tak to sposrala. Já ti to cigánská špíno. Špína se zmohla tak ty! Ty už jdeš? Jo! Co se stalo?
Nevím, asi je Mešuge. Pojď za mnou. Tak, co jsi mi to chtěl ráno říct? Na to možné zajde. Fakt? Mm. Vypadalo to, že je to něco důležitýho. No, bylo a nebylo, ale to už je jedno. Je všechno v pohodě, Dave. Jo, je. Tak jo. Já jsem tak nasraná. Jak to? Dostala jsem enko, ty krávy piškotový. Se na to vyseru. Lásko, uklidni se, prosím tě, je to jenom učitelka. Já jsem. Ale štve mě tady jeden slepec. Kdo? No tady Pavlík. A co jsem udělal? Co pak nevidíš, že po tobě Natka jede? Ježiši, Libu, já nepotřebuji nějakou dohazovačku. No jak myslíš? Naty, ahoj, tady Pavlík ti chce říct, že tě taky miluje. Ježiši, ty jsi trapka, fakt. Mějte se, hrdličky. Kudy jdeš? Tudy. Tak to máme stejný. A co, jak se máš? Dobře, co ty? Tak to je fajn. Nešel bys někdy někam ven? Naty, já vím, o co ti jde. Ale promiň, neber to zlé, vím, že jsi fajn holka. Ale já teď nikoho nehledám. Nezlob se. Ahoj. Počkej, tam jich tím se netáhne, já to vezmu tam moc těžké. Jo. Ahoj, Etelko. Co tady děláš? Přišel jsem si pro své penízky. Ale já teď nemám, mě vyhořel teďko byt a já mám spoustu vyřizování s tím a nemůžeš chvíli počkat? Si myslíš, že ten tvůj skvot vyhořel jen tak? Počkej, to ty? Já nerad čekám na své věci. Ty mě dlužíš peníze. Máš ještě týden, abys mi dala další splátku. Jinak se ty tvý dcerunce stane něco nepěknýho. A ani jedný se to nebude líbit. Mami, je všechno v pořádku? Jo, dobrý. Ahoj, ty budeš Maruška, viď? Hmm. Já jsem maminky dlouholetý kamarád. Jsem rád, že jsem tě poznal. Tak ahoj, holky. Mami, je všechno v pohodě? Jo, dobrý je to. Pohodně nesem to. Tu chai e gen kamar
počkejte, tamhle Pavel si zaslouží vaši pozornost, ne já. Ale jsme tě dlouho nevěděli. Lidi rádi vidí tebe, však tě dlouho neviděli. Tak uděláme fotku. Tak uděláme fotku. Jo, jasný. Stůj. A ty mi řekni, co se zase pro směnu děje tobě. Ale nic. Pájo, ty vidím, vážně se nic neděje. Ach jo, co se děje? Štve mě všechno tohle. Moje rodina, táta mě ustavičně ponižuje. Pak je tu můj brácha, já ho miluju, to si nemysli. Ale prostě mě nebaví žít v jeho stínu. Kamkoliv přijde on, tak z něj lidi šílí. A mě? Mě nikdo nevidí. Já jsem pro ně neviditelný celý můj život. Ale já ti vidím, halo. Já vím a za to ti děkuju. Jsem rád, že mám kamaráda takovýho, jaký seš. A Pájo, běžně by takovýho rád, i když ti něco řeknu? Moje kamarádství k tobě nic nezmění. To je sice fajn, ale Pájo, já jsem gay. Co to povídáš? Však máš Libušku. Ty si ze mě děláš srandu, ale pěkně trapnu. Ano, Libušku mám, miluju ji, jo. No, spíš miloval, no, nebo jakoby... Už se to takhle říct nedá. Zkrátka, přímo ten teritorium, co jsem od tebe očekával. A ty jsi kamarád od toho, abys mě v tom podržel a podpořil mě. V následujících rocích nebo měsících, chápeš? Já potřebuju podporu, abych já mohl udělat svůj první coming out, chápeš? To ne, to není možný. Hele, na tohle já nemám dneska hlavu. Dej si oraz, Davide, jo? Meleš blbosti. Ale teď na to fakt nemám. Co tam pozoruješ? Přemýšlím. O čem? O čem asi? O nás. O čem konkrétně? Že jsem myslela, že to zvládnu tě takhle vidět, ale mám k tobě pořád nějaký city. Luci... Já ti to řeknu na rovinu. Po té nehodě, co jsi začal pít, fetovat a totálně ti hrávil, jsem tady pro tebe pořád byla. A ty jsi přede mnou utekl na 2 roky do Irska. Ty jsi mě nemohl vzít sebou? Já chtěl, ale nemohl jsem. Nemohl? Proč? Vysvětlíš mi to už konečně. Nemůžu. Tak není co řešit. Promiň, jsem blbá. Budeme kamarádi a já to zvládnu. Lucko, ale já tě taky... Honzo, pojď nám zaspívat něco. Jen běž. Věnuj se lidem. Vas me te tikel na jana vas kai te piro cha na asha yo vodi so andre manehin jaro davas me zora si so manda na de našel každé ráno stávam dokola se ptám to co bylo není probouzím se tu sám a tak stojím a hledám tvou dokonalou tvář Džana vča odahoj na džana v nič Kami ben roda v me nadýcha v nič I marna kera vahoj vaš tu kemerova Všechny ty chvíle, všechny ty dny Společný cíle a společný sny A já v ně věřil a věřil a věřil A ty se mnou Zůstal jsem tu sám Na ty časy vzpomínám,
Nechal jsem tě jít a teď slzy v očích mám. Sám sebe se ptám, jak zapomenout mám. Tohle vážně nezvládám. Zůstal jsem tu sám, na ty časy vzpomínám. Nechal jsem tě jít a teď slzy v očích mám. Sám sebe se ptám, jak zapomenout mám. Tohle vážně nezvládám. Neřekla si nic, ani jedno slovo, ani jedna zpráva, tak proč se to tak stalo? Mal snad zapomenout, jak moc jsem tě měl rád. Džana vča oda, hoj na džana v nič, kámi ben roda v menadika v nič, i marna kerava, hoj va štuke merova vám. Na domu káva, jsem tu sám. Lucko, počkej. Co je? Jen jsem ti chtěl říct, že tě taky pořád. Tady jsi, lásko. Jdeme? Lásko? To je můj přítel Lukáš. Čau, Lukáš. Jdem? Jdeme. Tak čau, Honzo. Ahoj. Zůstal jsem tu sám.